Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte svěží elán. Já jsem Michail Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, rád bych vás pozval na svůj web athleticlongevity.live, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty. Partnerem Athletic Longevity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu. A pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live v blogové sekci. Dnes mi hostuje sportovec, který snad jako jediný z mých hostů má sport přikázaný doktorem a dle slov toho doktora nesmí se sportem prakticky nikdy přestát. Jinak prý bude fakt zle. Snad právě proto je vyznavačem ultramaratonu a navíc k tomu navádí i další. Vítám Miloše Škorpila, guru českého běhu, trenéra a propagátora zdravého životního stylu. Miloši, vítám tě do podcastu Athletic Longevity. Ahoj. Ahoj. Moc se těším na rozhovor a začnu tím, že se tě zeptám opravdu na tu příhodu, kdy od doktorky si dostal vlastně přikázano, aby sportoval do konce života. Jak to s tím bylo, prosím? Bylo to tak, že stalo se to vlastně už poměrně dávno, v roce 95. A v té době jsem vlastně měl za úkol organizovat světový běh míru, což je štafeta, která se běhá dodnes zhruba v 80 zemích světa. A měl jsem jako přislíbeno, že se mnou to budou ještě organizovat další členové, tenkrát sličin moje. Ale z těch slibů nějak jako sešlo. A já jsem dělal jim obchodního zástupce, to je firma Marelbal, a jezdil jsem každý den autem, jsem rozvážel po celé republice různý nářadí do prodejen a po nocích jsem potom posílal dopisy, jako třeba i prezidentský kanceláři, prostě na všechny světové strany. A neměl jsem čas tím pádem běhat. A jednou ráno takhle jsem přišel do skladu, nakládal jsem si věci do auta a na přívěsný vozejk, kterým jsem to vozil, a najednou jsem skolaboval. Probudil jsem se, ležel jsem vedle regálu. A jak dlouho jsi tam ležel? To nevím, no, možná 5-10 minut. Mm-hmm, mm-hmm. No. A probral jsem se, no, naložil jsem, odjel jsem a druhý den jsem si šel za sportovní lékařkou na vyšetření. Tam mě posadila, tam mě udělala EKG, říkala, máte tam nějaký malý změny na levý komoře, tak uvidíme, jaký to bude, tak vás posadím na kolo, že jo, tak jsem odšlapal si ten zátěžový test, udělal mi EKG po tom zátěžovém testu a ten problém tam nebyl. Uhum. Tak řekla, tak vy jste odkázali celý život prostě se hýbat. Nemusíte běhat, ale prostě nějakým způsobem ten pohyb jako musíte mít v tom životě začleněný. Hezký, hezký. No takže s tím prostě nemůžeš přestat. Přesně tak. No a ty s tím nepřestáváš a teďko vlastně před několika dny si doběhl velký závod, šestidenní, takzvaná K6, ultramaraton. Já se v moc ultramaratonech a v těch závodech nevyznám. Vysvětli mi, prosím tě, co to je za soutěž. No tak šestidenní je prostě šestidenní běh. Máš 6 dní na to, aby si za těch 6 dní absolvoval co nejvíc kilometrů, že jo? A jak si to rozložíš vlastně, jestli při tom spíš, nebo pořád chodíš, pořád běháš, to je na tobě. Je to v podstatě stejná organizace jako třeba na 24 hodin, 48 hodin nebo 72 hodin. Pořád máš k dispozici ten daný reálný čas a jak si s tím naložíš, tak to máš. A je to nějaká série, která putuje po světě, nebo to je něco lokálního? Těchto šestidenních se moc ve světě neběhá, právě proto jsem čekal, až
někoho napadne, že to uspořádá u nás. Hodně se to pořádá, nebo pořádá se to třeba i na Slovensku, nebo v Austrálii, v Německu a tak dále. Ale není to žádná série, jsou to spíš takové ojedinělý výkřiky do tmy v tomhletom smyslu. Protože zase těch lidí, kteří by byli asi ochotní a schopní tu šestidenní nějakým způsobem absolvovat, taky moc není, že jo. Takže i z toho důvodu těch závodů není tolik. Tak kolik lidí tam běhalo třeba tady v Čechách teďko? Tady na té konkrétní, protože kluci to vlastně začali připravovat 3 měsíce předtím a termínovka už byla dávno hotová, že jo, lidi už měli vybraný závody a tak. Tak konkrétně tý šestidenní se zúčastnilo 12 lidí plus jedna štafeta, kterou tvořili další 3 běžci. Ale společně s tím startovala na začátku ten první den, nebo startoval běh na 24 hodin, 48 hodin. A startovalo se v sobotu a v neděli potom dopoledne v 9 hodin vybíhali další běžci na 100 km a na maraton. Takže 12 běžců na tu šestidenní, tak opravdu asi tím pádem chápu, že není opravdu moc lidí, kteří by se do toho pustili. Přesně tak. A takhle, to bude příští rok. Domluvili jsme se teda s organizátorama, že do toho půjdou, že se jim to povedlo. Bylo to fakt jako fantastický. Dělají to kluci, kteří pořádají normálně, nebo tým lidí, který normálně pořádá Barok maraton, což je maraton takový krosovej, kde se běhá i 100 kilometrů. A běhá se to začátkem září v Plasech. A jsou to prostě srdcaři, takže i na tom běhu bylo vidět z té organizace, že tím žijou vysloveně. A včera mi psal jeden z těch organizátorů, že manželka jako nelibě nesla, že 6 dnů se fláká někde tady v Konstantinových lázních a dělá tam Bůh ví co, ale přijela tam za ním potom na ty poslední 2 dny. Zůstali tam do neděle, ještě přespávali, protože to bylo v kempu. A prohlásila, že jí to natolik uchvátilo, že příští rok bude v tom organizačním týmu a bude pomáhat taky. Vynikající, vynikající. Miloši, kolik jsi toho naspal a kolik jsi toho naběhal? Naspal. Začnu tím druhým, nebo tím prvním. Naspal, já jsem to měl vlastně udělaný tak, já jsem si ten systém nebo ten režim nastavil tak, jak to mám doma. Protože jsem si říkal, že tím asi nejvíc pomůžu i té regeneraci při tom, že jo, protože přece jenom je tam potřeba, aby to člověka úplně nezlomilo. Takže jsem to měl tak, že jsem většinou vybíhal tak kolem 6 hodin ráno. Do oběda jsem se snažil naběhat nějakých 52 km. Dal jsem si oběd, dal jsem si pivo a šel jsem si na 2 hodiny lehnout. A potom jsem se snažil do těch 9:30 přidat dalších 32-30 kilometrů. Takže ten denní objem byl z průměru 80 až 84 kilometrů, což je takový objem, na který jsem zvyklý. Třeba když jsem 3x obíhal Českou republiku, tak to bylo vždycky tak, že dopoledne jsem uběhl maraton, dal jsem si někde oběd a odpoledne jsem si dal další maraton. A takže v těch 10 zhruba jsem zalehnul, spal jsem do těch 5 a pak to zase šlo druhý den takhle dál. Krásný. A celkem kilometru teda si naběhal? Celkem jsem naběhal 411 kilometrů 776 metrů. To je nádherný číslo. Blahopřeju, blahopřeju. Děkuji. Abychom zároveň trošku zabrouzali do nějakého tvýho představení, když předpokládám, že lidi, kteří běhají, tě moc dobře budou znát, ale pro ty, kteří tě tolik tak dobře neznají, co všechno v běhu si dokázal? Tak dokázal jsem běžet třeba, já jsem začínal vlastně jako žák opravdu před 11 letech, takže už běhám 55 let. Což si myslím, že považuji za největší výkon svůj, že jsem opravdu vydržel od toho dítěte až do dneška u toho sportu a vlastně u toho jednoho sportu, že jo, toho základního, což mnoho lidí takhle nemá, protože jako dosáhnou nějakého vrcholu a pak vědí, že už se zlepšovat nebudou a už to pro ně není žádná výzva, že jo, tak jako buď zanevřou na sport úplně, že jo, protože už proč by to dělali.
A nebo začnou dělat nějaký jiný sport, že jo, kde ty výsledky neměly a by jim to přinášelo aspoň to uspokojení z toho hýbání se. Takže asi největší výkon je to, že jsem u toho vydržel takhle a pořád mě to baví a pořád jsem jakoby schopný si tam nějaký ty výkony dávat, mm-hmm. aby mě to bavilo. Nejlepší výkony na dráze mám 800 metrů 2.01, 1500 metrů 4.05, což říkám, že jsou takový výkony na prd, protože půlka by měla být po 2 minuty a 15 po 4, že jo? Asi za nejlepší výkon na dráze považuji 1000 metrů, který jsem dal 8.51. A pak maraton mám 2.33.18, stovku 8.12, kterou jsem běžel ale v rámci 24 hodinovky, kterou jsem tenkrát šíleně přepálil. Mm-hmm. Nebo 24 hodinovky, tak. Podařilo se mi tedy absolvovat celý Spartatlon, což je běh, kdy se běží z Athén do Sparty. Má to takovou krásnou historii, tak jako maraton má svoji historii, že jo? Tak ten Spartatlon má taky. A ta dokonce předcházela, a to málo lidí ví, vlastnímu maratonu. Mm-hmm. A to tak, že když Peršani, že jo, napadli Athény, tak Athéňani vyslali svého posla, byli běžci tenkrát, že jo, do Sparty, což byl jakoby ten VIP vojenský národ, že jo, v Řecku, a aby jim pomohli. Takže ten posel běžel těch 246 hodin přes hory, přes doly do té Sparty. Jenže tam to známe i z toho filmu Sparta, že jo, tam doběh a oni zrovna slavili, měli týden, kdy oslavovali toho svého boha války. A v tom týdnu oni nesměli válčit, protože by ho urazili. Museli mu prostě skládat celý týden hold. No takže řekli milému poslovi, hele, máte smůlu, musíte si s těma Peršanama prostě poradit sami. Takže milej posel běžel zpátky, vyřídil, že teda mají smůlu, že si musí s nima poradit sami. Já podle mě se a tady nějak pěkně naštvali, těm dali nakládačku. No a jestli to byl stejný posel nebo nějaký jiný, který potom běžel z Athén, teda z toho maratonu do Athén, aby vzkázal, že jsme zvítězili a padnul, že jo, mm-hmm. tak jako se nedivím, že po těch 550 kilometrech a předpokládám, že oni nebyli ty poslové výjimuti z toho, že by nemuseli bojovat, že jo? Takže jestli tam ještě s nimi absolvoval tu bitvu, tak není jako vůbec jako nic divného, že tam sebou seknul a měl toho rost. No, ten maraton k Athény do maratonu, to není taková dálka zase na druhou stranu. Jako ve srovnání tady s tím vlastně Athény až do té Sparty, jo. A to si absolvoval, jestli se nepletu, jako teprve třetí Čech, ne? Třetí nebo asi jako třetí Čech v té době, mm-hmm. to jako ten ultramaraton u nás v té době běhalo zhruba 20 lidí. Já jsem tomu dělal svého času asi 4 roky i prezidenta České asociace ultramaratonců. Takže jsem byl asi třetí a zároveň to se mnou ještě absolvoval Jindra Laky, což je kluk, který je od narození tělesně postižený, a to tím, že má jednu ruku kratší, jedna jako dlaň mu vyrůstá přímo z lokte. Mm-hmm. A to byl kluk, nebo je kluk, který byl i na paralympiádě v Barceloně, tam běžel 10 kilometrů. No a já jsem tohohle Jindru vlastně připravoval na ten závod. Dělal jsem mu trénink a ještě společně s ním jsem tenkrát připravoval Frantu Brabce a byli jsme domluvení, protože v té době ještě, v tom roce 2020, co jsme to běželi, v těch pravidlech bylo, že ten doprovod, který ti může poskytovat nějaký servis, se může vlastně připojit těm závodníkům až od Korintu, což je 80. kilometr. Dneska je to jinak, dneska už je to od maratonu vlastně. A
Takže já jsem vymyslel takovou strategii, že s tím Frantou těch prvních 80 km poběžíme s tím Jindrou a vlastně poskytneme mu na té trati trošku jakoby ten support. No a ještě jsem vymyslel, že doběhneme na maraton, na tu vzdálenost maratonu, kde ten maraton, tam musí člověk dát za 4.30, což jako vzhledem k tomu, že pak běží další 200 km, je celkem záhul. No a říkal jsem si, doběhnem tam v klidu, že opak už jakoby ty časy na ty další distance jsou trošku pomalejší, tam se trošku protáhneme, napijeme, doplníme energii a poběžíme dál. No jo, jenže Jindra byl nějaký takovej jakoby nažavený a teď my se tam s Frantou protahujeme, normálně posilňujeme a tak. A najednou já koukám a Jindra je 500 metrů někde v kopci, pryč. No, bohužel nás jako nenapadlo nic lepšího, než že ho musíme dohnat. Jo, protože jsme tam pro něj, že jo, přece. No, takže jsme se ho vydali stíhat, asi po 3 kilometrech jsme ho dohnali a Jindra začal chodit. To bylo jakým tempem? No, to jsme běželi, jasně, když jsme ho háněli, tak to jsme běželi určitě pod 5 minut na kilometr. Hmm. A horko, že jo, tenkrát tam bylo opravdu, když jsem doběhl, tak jsem byl spálený celý. Dneska jsem jenom upálený, ale tenkrát jsem byl spálený. Já jsem to teda rozdýchal a doběhl jsem, ale ten Franta Brabec, ten na 110. skončil, protože měl hrozný problémy se žaludkem, zvracel a tak dále. No a ten Jindra to ale nakonec doběh. Těsně pod tím limitem, pod těma 36 hodinama, za který tam limit ještě se zapomněl říct, jako, za který se tam musí dát. A tím pádem je vlastně jediný opravdu, který ten tělesně postižený, který to kdy absolvoval. Můžu se tě zeptat technicky, jak to ovlivní toho běžce, když je takhle postižený? U Jindry se to projevilo tím, že měl a má velký problémy s kolenama. Protože v podstatě seš v disbalanci. Mm-hmm. Jako vem si, že ti chybí paže, ano. Že jo, takže jako kolik to má, 2-3 kila, že jo, u koho, že jo. A to musíš nějak vyrovnávat. Já když jsem se s ním poznal, tak jsem potom řešil, jestli by nešlo udělat mu, ale to už právě měl asi 3x nebo 4x opravovaný ty kolena z toho předchozího běhání a tak. A vytvořit mu nějakou protézu, která by mu to vyrovnala. Mm-hmm. Jo. Ale už se to nemuseli teště, no, takže je to na těch kolenou potom, no. Nebo na tom i záda a tak, že jo, prostě jak je člověk zkroucený z toho, tak... A běhá ještě pořád? Už bohužel ne, ale on potom měl i rekordy v České knize rekordů na spinningovém kole na rotoperu, kde jel 12 hodin, 24 hodin. A je to jako hrozný srdcář a dříč, ale bohužel jako už tohle to nedělá. No. Rozumím. Miloši, kolik z toho naběhal za život? Nedávno jsem to tak nějak počítal a vyšlo mi, že něco přes 240 tisíc kilometrů, takže posadme a běhám kolem naší země koule. krásný. Co považuješ, ty jsi to teďko trošku zmínil, ale já se tě ještě zeptám, jestli tě nenapadne ještě něco dalšího. Co považuješ za svůj nejvýraznější, největší výkon? Životní výkon, jestli to můžu takhle nazvat. Jasně. Tak kromě toho, co jsem říkal, toho Spartatlonu, tak když zůstanu doma, tak určitě... A to mě asi nejvíc nakoplo k tomu ultra. Mistrovství republiky na 24 hodin, první, tehdy ještě československá. A to se konalo v Plzni. Já jsem vlastně předtím absolvoval jediný, dá se říct, ultramaraton. 3 roky předtím, jakoby závodní 52 kilometrů, což jako byl taky výborný čas, když jsem těch 52 kilometrů, kde bylo převýšení přes 1000 metrů, tenkrát běžel za 3.29, co bych za to dal, když dneska zahrál maraton. Takže jsem přijel na to mistrovství republiky na těch 24 hodin, což bylo první v té Plzni a neměl jsem vůbec žádné zkušenosti a vyběhl jsem prostě stejným způsobem jako maraton. Po té vzdálenosti toho maratonu jsem vedl.
Jenže jsem se samozřejmě uvařil, nějak mi nedošlo, že pak budu muset ještě pokračovat dál. No a takže jsem se tam šel najíst, měli jsme tam k dispozici, že jsme si mohli dát nějaké teplé jídlo a tak. Takže jsem se šel najíst a osprchovat, protože se to běhalo v srpnu, taky hrozný hodrko. A na Lopatárně v Plzni, kdo to tam zná, tak je takový cyklistický okruh, kde se 1060 metrů, kdy se běhá pořád do kolečka, že jo. A říkám tomu kamarádovi, který mi dělal support, říkám, vole, já jsem jet, že jo, teď jsem tam odpočíval a to, přemýšlel, jestli mám, nemám. A oni vesele běželi dál, byly 2 hodiny a říkám tomu kamarádovi, já už se na to vykašlu, to nemá cenu, oni už mají 18-20 kilometrů přede mnou, to už nemůžu dohnat. A on říkal, ale jako na každýho to přijde, že jo. Tak jako máš pořád právě ještě nějakých těch 19 hodin, tak to zkus, ne? Tak jsem říkal, tak jo, tak jsem se převlík zase zpátky, vyběhl jsem. A v cíli jsem byl 8 kilometrů první. Takže měl pravdu. Ano, a to měl. Je pravda, že potom, když jsem měl domů, tak jsem skoro nechodil. Teď jsem v Plzni musel vylíst do vlaku, že jo, nahoru, pak z vlaku dolů po těch schůdkách a já měl hrozně namožený všechny přitahovače prstů. Jako, to si, jako, kdo to nezažil, si to dokáže představit. A proto o to více cením třeba, že teď jsem uběhl těch skoro 412 kilometrů a vůbec nic, jako mě nebolelo vůbec nic. Já jsem mohl chodit vesele, jako a mohl jsem pokračovat dál. A takže, no, takže to mě tím pádem mě to chytlo, že jo. A pak jsem se teda, tam jsem běžel nějaký 224 kilometrů tenkrát. Pak jsem se teda v průběhu let ještě zlepšil na 230, ale víc už jsem to nedal, protože já jsem v té době, když jsem to běhal, tak jsem pořád byl atlet a zaměřený na to, jako i když jsem věděl, že bych měl běhat pomalu na začátku, jak to lidem radím dneska, tak vždycky jsem to rozeběh rychle, že jo, co si budem povídat. Mm-hmm. A proto možná se mi teď to chrát běželo tak dobře, protože poprvé jsem se poslech. Takže tohle to asi můj, jakoby, pro mě, že jo, asi největší sportovní úspěch, právě, že to nastartoval. A v podstatě taky jsem zůstal dosmrtným mistrem Československa, protože oté pak jsme se rozpadli, že jo, a už byli samostatní. Tak, ano, to je výjimečný. Takže to titul mi nikdo nevezme. Miloši, to jsou ty úspěchy. Já se tě zeptám na druhou stranu, máš nějaký neúspěch, který si pamatuješ a ze kterého jsi z toho vzal nějaké jako ponaučení, něco do života, nějaký neúspěch, kterýho si vážíš? Ten se stal hned na začátku. Já, když jsem začal běhat, tak jsem vlastně, tenkrát se pořádali běhy Mladé fronty. Okresní kolo, krajský kolo, celostátní kolo. A kamarád přes ulici, který bydlel, já pocházím z Horních Počernic, a který bydlel přes ulici, tak za mnou přišel, on už chodil teda do atletiky a říká, hele, zítra se běží tady v Pražském lese, což bylo kilometr od nás, že jo, se běží okresní kolo tohoto běhu Mladé fronty, myslíš si tam taky přijít s náma zaběhat, tak jsem říkal, tak jo, tak jsem tam přišel a vyhrál jsem kategorii mladší žáků. No a začal jsem chodit do atletiky, chodil jsem tam 14 dní, a běželo se, tím, že jsem vyhrál to okresní kolo, tak jsem se kvalifikoval na to krajský, jo. A teď tam přijedem, že jo, to se běželo do Bříši, v tom parku, že jo, v Zámeckým. A teď už s kamarádem, který chodil taky do té atletiky, o rok starší než já, tak jsme tam okoukovali ty soupeře a říkali, to dáme, prostě jsme to tam zhodnotili, že se budeme být zase o první místo, že jo. No, dopadlo to úplně obráceně, doběh jsem předposlední. A to jenom díky, že ten kámoš před cílem uklous. Takže to doběh. Jo. No, tak, takže v podstatě jsem ho předeběh o pár metrů v tom cíli. No a to považuji opravdu za svou největší prohru, protože byť mi bylo tenkrát těch 11, tak jsem si uvědomil, že jestli chci něco ať v tom běhání nebo v čemkoliv dokázat, tak musí makat. Mm-hmm. Že to jen tak nepřijde, jako že se podíváš na ty soupeře, vyhodnotíš je a jasně. Já to dám. A navíc mi v tom zůstalo jakoby do života i to, že možná to znáš taky, nebo
naši posluchači znají, že když má člověk nějaký cíl, že jo, jde si za ním a teď ho splní, tak najednou prázdno. Co dál? Když se ti ten cíl nepovede splnit, tak analyzuješ, že ho hledáš jako způsob, aby se ti to příště povedlo. Máš pořád před sebou tu cestu, která je notabene to důležitější než ten vlastní cíl. Že jo? Takže jsem si pro sebe vyhodnotil, že ty prohry, když přijdou, tak jsou pro mě víc pozbuzující než ty vítězství. Jaký další okamžiky jsi měl v životě, který tě formovaly do té osobnosti, kterou dnes máš? Asi to bylo i to, když jednak zaprvé maminka, protože jsem byl hodně hyperaktivní, že jak by se dneska říkalo. ADHD. Naštěstí tenkrát tahle ta diagnóza nebyla, že jo? Ano. Takže my, když jsme měli tuhle tu diagnózu nějak, jako, tak nás šoupli do nějakého sokola nebo něco a tam se vybij, že jo? A takže já jsem od malička chodil, začal chodit do školy v 7 letech, tak do sokola, 4 roky, pak jsem teda začal dělat tu atletiku, který už jsem zůstal. Tak protože jsem byl takový hajzlik, tak nezvládatelný, tak mi jednou řekla, že jako jsem jako vůbec nechtěný dítě. A na svět jsem přišel jenom proto, že můj otec jí znásilnil. Takže to byla taková hodně, hodně silná facka. A v tu chvíli, asi když si dovedeš představit, že se to řekne 11-letýmu, 12-letýmu klukovi, tak jako to s ním zamává. Takže já jsem začal nenávidět lidi hrozným způsobem. A utíkal jsem prostě do lesa, do přírody, prostě ven. A obrat nastal ve chvíli, kdy to bylo tak o 4-5 let později, když jsem se začal zajímat, protože jsem, to bylo spojené s tou přírodou, jsem se začal zajímat o bonsai. A díky tomu jsem začal jako si kupovat a číst nějakou jakou tu japonskou a východní literaturu, jak jako nějakou prózu, tak poezii a tak. A i dá se říct i tu duchovní literaturu. A to mě zase přivedlo zpátky tomu člověku, že jsem začal mít rád lidi opět a formovalo mě to po té duchovní stránce. A kdo tě nejvíc k tomu běhu vedl v rodině? Byla to teda máma, která tě jakoby přivedla do toho sokola, anebo to, měl jsi nějaké vedení vlastně do toho sportu? V rodině? Neměl jsem žádný. Nikdo jako v rodině nikdo nesportoval do té doby, ani potom. Jediný, který se o sport zajímal, ale kterýho jsem moc neznal, byl děda, který shodou okolností, tady kousek jsme tady vystupovali, že jo, z tramvaje, tak tam je kovoslužba, nebo bývala kovoslužba, a tam on měl po válce fabričku do 45. než ho komunisti vyhnali do Dojeci na Sázavu, kde mu to nechali do 54. A děda byl Žižkovák a byl velkým mecenášem ne Viktorky, ale ty druhý Žižkov. Co tam jako pan Načeracký a tyhle, že jo, tam byly vždycky ty souboje Žižkováků. Já si taky nevzpomenu. No. Takže ten jediný tak nějak jako k tomu sportu tíhnu, ale spíš touhletou formou, ale že by někdo aktivně dělal sport, tak vůbec. Spíš to bylo tak, že jak jsem říkal o tom druhém závodě, kde jsem dostal na tu nakládačku, že jsem doběh předposlední, tak já v té době jsem chodil na kytaru. A to bylo v sobotu.
A místo té kytary, kterou jsem měl zaplacenou, že jo, jsem měl na ty závody a přijel jsem domů a táta mě seřezal, že jako... Jak si to představuješ? Jak si to představuju, běhat po všech čertech, ještě prohrát a ještě tady vyhazovat jako peníze, že jo. Takže sport si tě našel sám spíš, než že tě někdo k tomu přivedl. Ty si říkal, že teda si běhal hodně po lese, v přírodě a já tady vlastně, když jsem přemýšlel nad tím naším rozhovorem, tak jsem si vzpomněl na to, co jsi mi napsal jednou na Instagramu, že tvým tátou je les. Jak to vnímáš, jak jsi to myslel? No právě jsem to myslel tak, že tam mi bylo dobře, jo. Tam jako když kluk, že jo, když mu ješ nějak těžko nebo tak, tak jako jde většinou, když je mladší, že jo, tak jde za tím tátou, že jo, a aby ho nějakým způsobem pozbudil, aby ho objal a tak, že jo. A to pro mě byl ten les. Tam jsem přišel, že jo, ten mě vzal do své náruči, tam jsem se skoval před tím světem. Mhm. A mýval jsi a máš ještě dneska nějaký sportovní idoly? Tak jako v naší době, že jo, největší sportovní idol, když člověk běhá, tak Emil Zátopek samozřejmě. Měl jsem teda tu čest a to štěstí, že jsem ho potkal, ne teda v té jeho vrcholové kariéře, ale jak se běhají Běchovice, že jo, právě Běchovice závod, tak před ním ještě snad do dneška se týden běhají Mladé Běchovice, což je závod právě žáků a dorostenců. Já jsem vyhrál ten jeden ročník mladší dorostence a Emil Zátopek, myslím, že to bylo právě v roce 68, a Emil Zátopek tam před Velkýma Běchovicema, tedy týden potom, měl vlastně schůzku nebo povídání právě s vítězi těch Mladých Běchovic, takže tam jsem ho poznal osobně. A hrozně to je další impuls, který mě vlastně formoval, jako když se na to ptal, když si o tom važuju, a sformoval dokonale tenhle ten jeden okamžik, to jediné setkání s tím Emilem Zátopkem, kdy on k těm parchantům malým tam. Kolik ti bylo? To by bylo asi 14. Uh-huh. Se choval jako rovnej k rovným. Vůbec jako tam neviděl žádný rozdíl mezi náma. Jo? Prostě byl to kluk. Zůstal klukem do smrti. A mě to hrozně imponovalo. I tak, jak nám vyprávěl o tom běhání, že to zanícení tam z něj bylo cítit a tak. A já jsem si tenkrát napsal do tréninkového deníčku, jsem napsal, chtěl bych být jako Emil Zátopek. Krásně. Jako v tom duchu, jako v té propagace a toho motivování k tomu běhu. Ano, ano. Ne té výkonnosti, to jsem věděl, že na něj v životě mít nebudu. Rozumím. Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii. A není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám Komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a Komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, Komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z Komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O Komra se dozvíte víc na mém webu athleticlongivity.life, kde o svých zkušenostech z Komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z Komra přístrojů. Mrkněte na to. Jak bys zhodnotil, když se podíváš zpátky takhle jako na svůj život a na svoji běžeckou kariéru, čím vším je pro tebe běh? Běh je pro mě život. Já si myslím, že to vystihuje úplně všechno. A já říkám, že běh je jako život a život je jako běh, takže jako v podstatě je to tak. Ale na druhou stranu, když se mě lidi zeptají, jestli jsem
schopný přežít jeden den bez běhání, tak říkám, to úplně klidu, já nemusím měsíc běhat. A vůbec mě to jakoby ani psychicky nedrtí. Co musím je se každý den hýbat. Nějakým způsobem. Nějakým způsobem. Třeba chodím s těma psama, nebo do toho lesa, že, nebo prostě něco dělám, ale musím se hýbat. A tady se vlastně dostáváme k té druhé linii, co dneska vlastně dělám, nebo co děláme i s Danou, že jo. Že a spíš se snažíme jakoby to posunout, tu běžeckou školu, celou tu komunitu, celou tu společnost tomu, aby si uvědomili, že ten pohyb, opravdu ten základní pohyb, je to, co může člověka ještě zachránit před tím, aby jako druh nevyhynul. Protože základním elixírem života je kyslík, že jo? Ano. Bez něj jsme prostě mrtvoli. Já vždycky říkám lidem takový testík. Jak dlouho vydržíme bez jídla, když nebudeme mít přísun? Zhruba vydržíme 4 týdny, měsíc. Je to tedy v řádu týdnu. Jak dlouho vydržíme bez vody? 4 dny až týden. Je to v řádu dnu. Jak dlouho vydržíme bez kyslíku? Pár minut. Jako nebudem brát ty, který umí zadržet dech a být půl hodiny pod vodou. To je pořád pár minut, ale... Ale pořád je to v minutách, jo. Takže ten kyslík je opravdu to nejdůležitější, ten elixír toho života. A jak ho dostane do těla? Dýcháním. A teď si vím, že sedíš v kanceláři nebo sedíš v tom autě a jenom tom. Jenom si tak povzdecháváš, ale pořádně nedejcháš. To znamená, že ten kyslík ti chybí. A to jsou potom ty bolesti hlavy a všechny takový ty stresy a tak. A ten pohyb je to, co tě donutí se nadechnout. A co donutí krev, aby začala proudit, aby ten kyslík donesla tam, kam je potřeba. Takže proto ten pohyb považuji za to jediné, co ještě dneska může člověka zachránit před tím, aby vyhynul. Mm-hmm. Jo, to je moc dobrý pohled. Já chápu vlastně z toho, co jsi vyprávěl, asi si dokážu odvodit, co všechno tobě běh do života dal. Je něco, co ti běh vzal? Tam, když se zamyslím nad tím, co mi běh vzal, tak tam nevidím absolutně nic. Možná pár přátel, ale jako pokud mi to vzalo nějaký přátelé, tak to nebyli přátelé. Mm-hmm. A pokud jsem díky běhu něco promeškal v životě, tak to tak mělo být. Ty jsi říkal, nebo teď jsi zmínil dech. A dech je taky jedna z meditačních technik, což mě připomnělo to, že ty máš nějakou, ty jsi to zmínil na začátku vlastně, Sri Chinmoye, že máš nějaký takový úsek životní, kdy jsi setkal s tou jeho komunitou a bylo to součástí i ty tvé běžecké historie a cesty. Můžeš to trošku rozvinout, o čem to bylo a jaká byla ta tvoje zkušenost? Ta moje zkušenost vlastně byla zase spojená s během. Jak jsme tady už na začátku zmiňovali ten světový běh míru, který znamenal, že do smrti musím běhat. Ano. Tak v roce 91 tady ten světový běh míru pořádali žáci Sri Chinmoye z Rakouska a ze Švýcarska. A díky, startovalo se tenkrát na Pražském hradě, startovala nás Věra Čáslavská, takže tam jsem se s ní poprvé setkal, taky úžasný zážitek. A první etapa vedla z Prahy do Benešova, což bylo 49 kilometrů. A já jsem si tenkrát řekl, že to běželo se po dvojicích a střídalo se po 10 kilometrech. A já jsem si tenkrát řekl, že to zkusím uběhnout celý. Že jsem to uběhl a druhý den se běželo zase z toho Berouna do Jihlavy, což bylo 91 kilometrů. Takže dohromady nějakých těch 140.
A to jsem uběhl zase celý. A to byl v podstatě, to jsem se řekl, že když to uběhnu, tak poběžím to mistrovství republiky v té Plzni, že to vezmu jako trénink. No a mě to hrozně nadchlo, protože to bylo udělané tak, že jako se k nám přidávali místní lidi a tak. No a že bych tenhle ten běh právě chtěl pořádat nebo spolupořádat. Ale jenže, abych to mohl spolupořádat, tak jsem se musel stát žákem Sříčin moje. Mm-hmm. To byla podmínka. To byla podmínka. To mohli pořádat jenom ty žáci. Mm-hmm. A tak jsem se stal žákem, že jo, začal jsem chodit na nějaký ty společné meditace a tak. A pak jsem společně ještě s těma žákama z toho Švýcarska a Rakouska hlavně, jsme uspořádali běh, zase ten běh, světový běh míru v roce 93. A podařilo se to tak dobře, že jsme byli vybraní jako republika, aby jsme uspořádali v to, právě v tom roce 95 jakoby závěrečnou část a finále toho běhu v Evropě. A to finále potom bylo na tom, na Holešovicích na Fontáně. Mm-hmm. A já jsem tam tenkrát měl, zajistil jsem i smíšený sbor pěvecký a takový Česká filharmonie mi tam hrála a tak. A teď do toho šli ty, že jo, ty. Ta voda a to, bylo to úžasný. A ale už v té době, protože jsem dělal tohleto, tak tam byly povinnosti, že, jo, že ráno v 6 hodin se probudíš a budeš meditovat 10 minut, že jo, a na večer zase a dvakrát týdně na společné meditace a to. Ale protože já jsem dělal tohleto, tak jsem měl výjimky. A mně se to nelíbilo, říkal. Mně se to nelíbilo, jsem říkal, tak buď se to musí dělat, a nebo jak se to dělat nemusí, že jo. Já jsem jako neměl, protože, že jo, předtím komunismus, že jo, nebo socialismus, to bylo tady taky, že jo, samá výjimka a tak. Něco se muselo, něco se muselo. Takže jako byl tím postižený. No a začalo mi to vadit a i tak, jak to bylo celý vedený, tam třeba bylo, že když tam přišel člověk jako ženatej, tak musel zůstat ženatej. Jakmile by se rozvedl, tak odchází jako žák. Když tam přišel svobodný a přišli tam jakoby dva spolu, jako spolu chodili, tak buď se museli do měsíce vzít, nebo do měsíce rozejít. A prostě takovýhle pro mě nepochopitelný jakoby podmínky. A mi se to nelíbilo, takže potom, když jsem dělal ten poslední rok, jsem právě byl, jsem dělal i v tom Madalvalu, v té jejich firmě, abych mohl dělat ten monstrózní jakoby ten doběh. To bylo vlastně pět větví, kdy celý se zbíhali právě jako od Polska, od Maďarska, že jo, od Rakouska a tak dále, jako do té Prahy. A měřili přes 1000 kilometrů. A já už jsem byl právě, už jsem z toho byl unavený, že mi nepomáhali a tak. A ten, kdo byl zaměstnancem té firmy, tak mohl potom nebo dostal zaplacenou cestu, protože jsme tam odváděli ne desátky, ale 25% z toho výdělku jsme odváděli do společné pokladny, že jo. Tak jako dostal za odměnu cestu, letenku do New Yorku, kde on pobýval a zpátky, že jo. No a já jsem se tenkrát vymínil, že bych teda chtěl, když už teda jo, takže bych chtěl tam letět v době, kdy se pořádá New Yorkský maraton a zaběhnout si ho. Což je v listopadu, že jo. No ale jako už jsem byl s nich unavený a otrávený, jsem říkal, hele, já už se na to vykašlu, já tam snad už ani nechci. A ty žáci zase takový ty normální, když to řeknu, říkal, neblbni, tak jako jsi to zaplatil v podstatě, že jo, a to, tak tam, a těšil se na to, tak tam jeď, ne, nebo lej, tak jsem říkal, tak jo, tak pojedu. Přiletěl jsem do New Yorku, tam jsem byl asi dvakrát na nějakých společných meditacích, oni potom jeli společně zase do Washingtonu, kde on pořádal Sříčin Boj koncert, že jo, a to, a jsem říkal, ale já, když jsem tady v New Yorku, já to chci poznat co nejvíc, jako já nemám rád, jako tady bych dva dny tady, já to potřebuji prožít pořádně.
No a spal jsem tam vlastně ve sklepě u jednoho žáka, kde měl palandy, že jo, a pronajímal to tam v podstatě takhle těm, co by přijeli z té Evropy nebo přiletěli. No a mě se každou noc dálo o Ježíšovi. Mm-hmm. A v životě já jsem jako neinklinoval jakoby k Ježíšovi nebo tak, jo. Spíš jsem právě měl tu východní filozofii. No, tady jsem se vrátil, tak jsem si přečetl Bibli, že jo, přečetl jsem si jakoby dalších pár věcí a začal jsem, jako, tak jsem si to vysvětlil, že jakoby ten šin můj jako usoudil, že nejsem pro něj a že mě předal tomu dalšímu. Mm-hmm. A já o sobě říkám, že jsem nepraktikující křesťan, nechodím do kostela nebo tak, že jo. Ale přesto v celou dobu jsem asi jako většina lidí, že u nás nahlížel na tu komunitu křesťanskou jako trošku skrz prsty. Ale zase díky běhání a tomu, že jsme začali nejdřív pořádat, když jsem se přesunul na západ tady z Prahy, do Chebu nejdřív, kde jsem pár let bydlel s Danou, tak jsme tam začali pořádat nejdřív 20-hodinovku, pak 21-hodinovku a začalo to 20-hodinovkou, protože bylo 20. výročí osvobození jako 17. listopadu. Že? A tenkrát se k nám přidal jakoby se svou farností farář Petr Hruška, který nás potom s Danou oddával. A přibyl tam vlastně dvě štafety, kdy oni se střídali, že jo, vždycky po hodině. A běželo to normálně asi 6 nebo 7 jako ultramaratonců, který to běželi celý a oni. No a tímhle tím způsobem jsme se vlastně s nima jakoby dali do kontaktu jakoby s tou komunitou a zjistili jsme, já i Dana, že jsou to úžasní lidi, že úžasně pomáhají jako těm potřebným a tohleto. A že to naše takový to, když od nich nic nevíme, a to nazírání skrz prsty, že je naprosto ubohý. Mm-hmm. Tak jak to většinou je, že člověk jako odsuzuje něco, co vůbec nezná. Že jo? A začal jsem na ty lidi pohlížet úplně jinak. No. A nesmírně si jich vážím. I dneska vlastně stojí za tím hospicem nebo za vznikem toho domácího hospicu, který my dneska podporujeme, že v tom Chebu běháme třeba tu 24-hodinovku a nebo i poutní maraton, který tam děláme, což je další úžasná věc. Začíná to, představ si, že skončí kázání, a začne poutní maraton tím, že první ročník biskup Radkovský, tenkrát biskup plzeňský, odloží sutanu, pod tím má tepláky, aha, přidá mi mikrofon, já udělám rozcvičku na kůru, oběhneme nejdřív kolečko v kostele, pak kolečko kolem kostela a pak se vydáváme na vlastně tu pouť, kdy na 10. kilometru je úžasné místo Maria Loreta, který má úžasnou historii. Je to kostelík takovej malej v Rozňatově horním, který nechal celý zrekonstruovat pan Hartl, což je, byl Němec, on už bohužel umřel. A byl to člověk, který kilometr pod tím kostelíkem měl cihelnu. Po 45., když bylo vyhrání sudeťáků, tak on se přesunul jenom kilometr nebo 2 kilometry za hranice do jedné vesničky tam a tam si obnovil, že tu cihelnu začal znova. A měl asi 3 sestry a jedna z těch sester byla řádová sestra. A tam měla ten kostelík prostě v duši, jako měla ho hrozně ráda. A hrozně těžce nesla, když potom viděla, co se s ním stalo, jak vypadá. Tak on na vlastní náklady celý ten kostel nechal zrekonstruovat. Mm-hmm. A je to úžasný, opravdu úžasný, mě to doporučuju, až pojedeš třeba někdy na západ, do Chebu, nebo posluchači se tam zajet podívat. A takže tam jsme na 10. kilometru, pak běžíme do Valcasnu, kde je úžasná bazilika, úžasný kostel. Tam máme půlmaraton. Zase tam třeba občerstovačku zajišťují řádové sestry a tak.
Pak běžíme 8 km nahoru, tam je další kostelík, ten se jmenuje Kapel, což je zase to je úžasná architektura, takových 5 krásných bílejch věží ti tam ční do nebe. A Dietzhofer ho navrhoval a odtamtud běžíme jakoby už zpátky do Čech a probíháme místem, kde jsou 2 studny. Z něž ta, co je na německé straně, napájí německou stranu, ta, co je na té české straně, napájí tu německou, teda ta německá, tu českou a takhle. Mm-hmm. A pak běžíme dál na Zelenou horu, tam je rozhledná a pod ní kousek je místo, kde býval klášter svaté Anny, nádherný, který ale zase už jsou tam jenom základy. No a končíme zase u toho kostela. Takže jako má to ohromnou duši a vůbec tam nejde o čas. Uh-huh. Jo, jde uh-huh. o ten společný prožitek strávený vlastně na té cestě. Jsou to právě takovýhle okamžiky, které tě ještě pořád u toho běhu drží? Přesně tak. Tohle to je to, co mi dává mnohem víc než nějaký, jestli jsem uběh 411 kilometrů nebo zaběh kdysi půlku za skoro 2 minuty. No, ty jsi zmínil jednu takovou věc někdy během toho rozhovoru, že jsi říkal právě, že už jakoby nemáš ten atletický pohled na ten běh. Co to znamená? Co to obnáší nemít atletický pohled na běh? U mě to znamená to, že už nejsem zaměřený na ten výkon. Uh-huh. Jo, že v podstatě spíš se zaměřím na ten prožitek. A učím to svým způsobem i ty svoje klienty, ty svoje lidi. A vrátíme se zpátky třeba, co jsem tady mluvil o tom kyslíku. Ano. Tak vlastně to o tom, že já třeba ty tréninky lidem a i dá se říct svému dneska VIP klientovi, který mi Milan Šumlík, který v loni byl třetí právě na tom Spartatonu a jeden z mála, který ho dokázal zaběhnout po 24 hodin ano. a běhal 7 let teprve. Předtím neběhal, pěkně. Nebo jenom tak mm-hmm. trošku. Tak já ty tréninky stavím tak, že mu je píšu v minutách a v hodinách. Mě je úplně jedno, kolik uběhne kilometrů za tu dobu. A v tepové frekvenci. Mm-hmm. A běhání, nebo já to mám tak, že ten běh nebo ten trénink nás má připravit k tomu, co všichni chceme. Že jo? Aby jsme byli co nejrychlejší, uběli co nejdál, ale musí to splňovat tu podmínku s co nejmenší námahou. A ta nejmenší námaha ta je vztažená k tomu tepu. To znamená, že musíme to tělo postupně tak vylaďovat, aby na co nejmenší spotřebu, kdybychom to převedli třeba do nějakého technického prostředku, třeba do auta, ujelo co nejdál. Nebo bylo schopný jet co nejrychleji. Že jo? Uh-huh. Takže tímhle tím ladíme a znamená to v tom tréninku to, že my nejsme schopní tím tréninkem posunout ten výkon tak, aby si byl schopný třeba běžet na 250 tepů. To nejde. Ale snažíme se o to, aby ty si byl třeba dneska běháš, řeknu tempo 6 minut na kilometr na 150 tepech. A my se tím tréninkem snažíme dosáhnout toho, aby ty si byl schopný na těch 150 tepů běžet třeba za rok, ne 6 minut na kilák, ale 5 minut na kilák. A takže to posouváme jakoby rozšiřujeme to pásmo, na které jsme schopni nějakého výkonu směrem dolů. Ano. A je to stažené zase k tomu dýchání, že jo? Protože existuje jedno pravidlo absolutní. Já říkám jak pro běh, tak pro život, nebo pro všechny jakoby vytrvalostní sporty. Nikdy nejsme schopni udejchat tempo. Vždycky to tempo musíme přizpůsobit tomu, co jsme schopni udýchat. Mm-hmm. Jakmile se dostaneš do stádia, tak je konec, jo. Tam jako nic do těch plic nedostaneš. A proto i v tom běhání je dobré naučit se dýchat, že nadechujeme nosem, jo. Takový to
do bříška, že jo, takový to joginský dýchání, protože to kromě jiného, kromě toho, že nám to umožní dostat do plic co největší obsah vzduchu, o což nám jde samozřejmě, že aby jsme dostali větší obsah kyslíku do krve, tak nám to umožní to, že to tělo vlastně není ve stresu a uvolňují se tepny, roztahují se, jsou v podstatě víc průchozí. Když to, když se nadechujeme tou pusou, tak tam je taková smyčka, přes kterou se nadechujeme a to už znamená pro to tělo určitý stres a teď se ty tepny zase stáhnou. Uh-huh, takže uh-huh. To proudění té krve je omezený. Takže důležitý je právě zaměřit se na ten dech a když jsi schopný běžet pomalu, přesto rychle, že jo? Ale hlavně to udýchat, tak o to jde. Jakmile už se ti tam nedostává toho dechu, protože začneš lapat po dechu, tak prostě už s tím nic nenaděláš. Takže to je ta tvoje trenérská filozofie, to je ta moje trenérská, kterou posazuješ dneska. Přesně. Uhum. A teď jsem četl někde, že v časopise nechci jmenovat, že jako tepová frekvence je překonaná a že dneska jako se to měří třeba na vaty, že jo, tak jako cyklisti a tak, a to se vracíme zase zpátky k výkonu, že jako tak když to roztočím na nějaký vaty, že jo, tak tam musím do toho dát nějakou energii a teď už, když se mi nedostává to kyslíku, tak jsem stejně v čudu, že jo. Uhum. Jo, uhum. Takže je to, já říkám, že při tom běhu by mělo být všechno uvolněné v tom těle. Jo, tak jako v tom životě, aby si tím životem procházel tak nějak lehce, že jo, tak jako musíš být uvolněný. Jakmile seš ve stresu, tak se ti nic nedaří. Ty jsi ještě mluvil předtím, než jsme začali nahrávat, tak jsi říkal zajímavou věc, že vlastně jako na ultramaraton se nejde nějak připravit, ale že přesto ty máš takovou speciální techniku. Můžeš to tady zopakovat pro posluchače, jak ses připravoval na tu kašestku? Mě to hrozně zaujalo. Říkal jsem, že takhle, to, co jsem říkal, platí právě na tu K6, že jo, samozřejmě na tu 24 hodinovku nebo stovku, nebo na nějaký se můžeme připravovat jakoby klasičtějším způsobem, jo. Mm-hmm. Ale taky tam nemůžeme běhat, že jo, při 24 hodinovce, aby jsme tam běhali třeba 18 hodin trénink a tak, to jako pak nezregeneruješ. Takže tady já jsem si konkrétně určil takovou strategii, že a mělo to dva důvody. Jeden ten, že člověk opravdu nemůže, když se připravuje na 6 dní, běžet 4 dny v kuse jakoby trénink, protože pak by, pak by už ten závod asi nedal. Jsem si to, ale potřebuje podle mě, aby to tělo bylo natrénované na dlouhodobý byť nízký výkon. Takže já jsem si vymyslel takový trénink, že jsem 6 týdnů, 6 až 8 hodin denně makal na zahradě a kolem zahrady chodil do lesa na dříví a podobně. Tím, abych dosáhnul právě toho nízkého výkonu, ale dlouhodobého. A tím jsem se připravoval právě na tuhletu konkrétní 6 dní. A vyšlo ti to docela dobře. A vyšlo mi to perfektně a těším se na příští rok, kdy už nebudu tam mít vlastně jakoby ten výpadek 40 hodin a jsem zvědavý, co z toho bude. Čemu vděčíš za to, že pořád běháš? Já si myslím, že vděčím tomu, že, jako jsem tady zmínil, nemusím pořád běhat. Ale musím se hýbat a ten běh tím pádem mě pořád baví a je to takový i můj způsob komunikace, když to tak řeknu, s přírodou. Já říkám, že běžec je takovou spojnicí mezi nebem a zemí. Ano. Že jako je takový, že řeknu, hromosvod, že jako by si bral, že když seš nahoře jakoby, v tom vzduchu, tak vlastně čerpáš tu energii toho vesmíru a když se dostaneš těma nohama země, tak ta proudí do té země a naopak zase ta energie země, že jo, jak seš přisátej, tak zase potom, když se zvedneš, tak
stoupá do toho vesmíru. Takže jsme opravdu takovým průtokáčem. A pak, jako, když si tohleto jako připustíš, tak zjistíš, že jsi schopný běhat jako perpetuum mobile pořád. Mm-hmm. Protože jsi pořád napájen z obou směrů. Super. možná, že je to, kdyby na tom nějaký vědec zapracoval, tak by to možná byl způsob, jak se vyhnout současným energetickým problémům. No tak to je dobrý návod. Jak starý ultramaratonce si měl možnost potkat? Mě to zajímá, jako, jak je to s věkem vlastně v ultramaratonu. Do jakého věku vůbec se to dá takhle běhat? Hele, tady na tomhletom závodě jsem asi potkal ten nejstarší. Nejstarší tam byl ročník 46. To znamená o 8 let starší než já, ale vím, že běhají i starší. Mm-hmm. Ale jako běhají, no, tak jako spíš víc chodějí, než běhají, jo, ale to je jedno. A co by mohl dělat maratonec nebo ultramaratonec pro to, aby skutečně běhal do co nejvyššího věku? Měl by každopádně ctít to, že poslouchá své tělo. To je první. Musíme s ním komunikovat, že jo. Nemůžeme jako si myslet, že jako nejsme páni tvorstva, že jo, a vesmíru. Tak, že máme nad tím svým tělem moc. Nemáme. Jo, musíme poslouchat jeho signály. A za nejhorší považuji, když nemusíte být maratonec, ultramaratonec, běžec vůbec, ale prostě jakýkoliv sportovec, když si člověk, když chce dosáhnout nějakého výkonu a něco začne bolet, vezme prášek. Mm-hmm. V podstatě tomu tělu řekne kuš. A jede vlastně v tuhle tu chvíli přes mrtvoli. A pak to tak končí. Je pravda, že třeba na těch velkých maratonech světových se dělají různé ankety, jestli lidi berou nějaký prášek proti bolesti a tak. A existuje jedno hrozné číslo, což je až 60% účastníků těchto velkých maratonů si vezme prášek bolesti, proti bolesti, aniž by něco bolelo. Proto, aby jenom je jako nic prevenci, nebolelo. Jenom aby prostě nic nebolelo. Že? Kdyby náhodou. A to je důvod třeba, když některý ty závodníci na té trati umřou nebo něco takového. Protože oni vůbec nevědí, že už to na ně nějakým způsobem, že to tělo už to nedává. Vypnuli ho. A běží, dokud nespadnou. Jo? Takže tu dlouhověkost si udržíme opravdu tím, že jako ctíme to svoje tělo a dáme mu dostatečný prostor i na regeneraci. Aby si třeba lidi udělali představu. Jo? Tak třeba říká se, že po maratonu, když dáš maraton, že úplná regenerace, to znamená obnova sil a doplnění minerálů a všech látek, že jo, v tom těle na nějakou tu základní hranici, trvá tolik dní, kolik to bylo kilometrů, který se absolvoval. Jo. To znamená, že já bych teď měl přes rok regenerovat. Ale zase, jako člověk, když absolvuje víc těch akcí nebo to, tak to tělo postupně, samozřejmě ty hranice se trošku posouvají. Jo. Je schopný rychleji se regenerovat a tak. A taky třeba tohleto se neběhá tak rychle, jo, takže tam ten příměr je to. Ale opravdu u toho maratonu by ty lidi měli aspoň ten měsíc věnovat, jenom třeba poklusávat, chodit, jezdit na kole, plavat a dělat nějaké jiné věci, doplňovat právě ty minerály a takovéhle věci a to tělo jako opravdu nechat odpočinout a pak teprve začít s novým tréninkem. Proto není třeba zdravý jako běhat maraton každý měsíc. Protože na to, jako pokud to chci na výkon nějaký, že jo, pokud si dosáhnu nějakého výkonu, jinak jako člověk si je schopný běhat maraton každý týden, že jo. Když to tak vezmu, když jako vezmu, že pražský maraton, který si poběží teďkon, že jo, tak tam je limit 7 hodin, v New Yorku je 8 hodin. Honolulu dokonce můžeš běžet tak dlouho, dokud jak dlouho potřebuješ, dokud nedoběhneš, třeba celý den. Takže, což samozřejmě zase
atleti jako trošku jakoby napadají, že to už není maraton. Maraton atleti říkají, že když nedáš maraton po 3 hodiny, takže jsi neběžel, že jsi šel, že jo. Aha, okay. Ale na druhou stranu ti řeknou, že když neběžíš 10 km za hodinu, že jsi neběžel. Takže jakoby to ani jako není příměr, že jo, protože 3 hodiny, že jo, a to. Za 3 hodiny ten maraton je rychlejší než těch 10 km za hodinu, že jo. Uh-huh. Takže jako to nemají úplně srovnaný. Jo, a takový dobrý maratonský čas pro hobby běžce jsou 4 hodiny třeba. Miloši, co tě čeká v nejbližší době? Závody, plány, jaký máš? V nejbližší době, tak v nejbližší době mě čeká to, že 8. června jsem si vymyslel zase takovou svoji kulišárnu v Pelhřimově v rámci toho festivalu Pelhřimovského rekordu, tak půjdu kilometr trakařem. Mm-hmm. A takže to je první věc. No, za rok bych chtěl znova zkusit tu 6-denní, kdy už jako tam to nebude přerušený tím, že budu muset odjíždět na to vyhlášení osobnosti Sokolova a budu mít teda z těch 6 dní opravdu k dispozici. A to je asi z téhle... Jo, pak chceme s kamarádem, máme v plánu oběhnout Karlovarský kraj po tom největším obvodu, což je asi 500 km zhruba, ale tam to úplně netlačíme na pilu, nemusím to být jako na jednou, můžeme to dát třeba na 2x nebo na 3x, jakože po víkendu vždycky něco oběhneme. No a pak existuje, možná jsi o tom slyšel, existují teď dvě knížky, který popisují trasy západní a jižní stezku okolo České republiky. Takže postupně, když mi to ještě život dovolí, takže postupně bych si tyhle ty stezky chtěl proběhnout. Když jsem běžel po druhý kolem republiky, tak většinu z toho jsme tenkrát absolvovali, protože to se běželo po hranicích České republiky. Rozumím. No tak to držím palce, ať se tohleto podaří. Já mám závěrečnou otázku. Ty jsi teď částečně na to odpověděl, ale když, dejme tomu, uděláme krok stranou od toho běhu a obecně se bavíme o sportu. Jaký bys zanechal tady odkaz a jakoby doporučení svý pro lidi, kteří si chtějí prodloužit co nejdéle nebo chtějí sportovat do co nejvyššího věku? Já bych jim doporučil, aby nebyli zaměřeni na výkon, ale aby byli zaměřeni spíš na ten zážitek, aby si uvědomili, že cesta je cíl, takže jde spíš o tu cestu, než o ten konkrétní cíl. A existuje teď vlastně v dubnu to běželo 10 000 kroků, takový projekt, který poběžil se na podzim a zase příští rok na jaře, kdy ty lidi vlastně mají hodinky, že dneska máme skoro všichni, takže tam nám to zaznamená ty kroky. Těch 10 000 kroků jako není až tak moc a aby třeba začali tímhletím způsobem. Já když třeba vedu klienty nebo začínají lidi běhat, jako přijdou za mnou, že by chtěli začít běhat a že už se o to několikrát pokoušeli, že mají nadváhu a tak, tak jim říkám, hele, netlač na pilu. Oblíkni se normálně, jako že jdeš běhat nebo na nějakou rychlejší procházku. Vem si, že půjdeš třeba půl hodiny, 3/4 hodiny, to je jedno, ven. Chvilku běž, chvilku jdi. A takhle to střídí, takový ten klasický indiánský běh. A vůbec nehleď na to, kolik absolvuješ kilometrů, metrů za tu dobu. A postupně zjistíš, že tímhle tím způsobem jsou ty běžecké úseky delší a delší, až najednou běháš. Ale když si řekneš, že uběhnu kilometr, 2, 3, tak brzo skončíš. Jo, protože navíc jako vyběhneš tak, jak jsou lidi jako zvyklí běhat, co to jde, dokud to jde. Pak umřou, že jo? A tímhle tím způsobem se dopředu nemůžeme nikdy posunout. Jo? Takže opravdu netlačit na pilu pomalu. A já mám třeba roční tréninkový plán pro lidi, kteří po letech stanou z gauče. A
A tam začínáme 26 minutama chůze. 2 minuty pomalu, 2 minuty rychle, vycházkou. Jo? 2 minuty pomalu. A bobden. A je tam důležitá ta pravidelnost. Jako když si řeknu 3x týdně, tak já půjdu pondělí, úterý, středa, pak mám 4 dny jídlu a začínám znova. Jo, takže potřebuji tu pravidelnost, aby mě to chytlo. A každý čtvrtý jakoby trénink přidávám 2 a 2 minuty. Až se dostanu na hodinu, pak se to vrátí zpátky. Místo té rychlé chůze je pomalej běh. Takže pomalá chůze, pomalej běh a zase přidávám na hodinu a pak teprve začínáme běhat. Takže za tu dobu oni zpevněj, že jo, něco schoděj, dostanou se do toho režimu a pak už to jde. Skvělý, děkuju. Tak, Miloš Korpil byl naším hostem dneska v Athletic Longevity. Miloši, děkuji moc krát za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání a všem posluchačům přeju šťastný života běh. Díky moc, ať to tobě též běhá. Děkuju. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web athleticlongevity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Athletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.